Vojto, v úterý jsme na domácím ledě zdolali Vítkovice, byl to hodně emotivní zápas, bojovali jsme za spoluhráče. Jak velká byla ta vzpruha, že to nakonec dopadlo úspěšně? Jak jsme rádi, že jsme ten zápas vyhráli, byl takový, že jo, play-off hokej. Vítkovice nás strašně dohrávali, zranili nám i hráče, takže jsme rádi, že jsme to vyhráli pro ně. Nyní už se budeme koukat dopředu, čeká nás Liberec. Na zápas půjdeme i s Petrem Čerešňákem, který se vrací z olympiády, medailista. Jak se těšíte na svého kolegu do defenzivy? Jak jsme rádi, že se vrátil po dlouhé době a je to výborný hráč do kabiny i na ledě, takže určitě nám pomůže do dalších zápasů. No. Jedeme na led Bílých tigrů, většinou to bývá velice náročný, vyhrocený duel. Liberec v posledních 8 zápasech 6x vyhrál, 7x bodoval, zamotali se do boje o čtyřku, jaký čeká zápas? Jo, takže jsou na vítězné, jak jsi říkal. Bude to těžký zápas, náročný zápas, že jo, bojují taky o tu čtyřku, že jo, o ten postup do playoff. Takže jsem říkal předtím, že to bude náročný zápas, musíme hrát dobře z defenzivy a vyhrát tam. Vojto, díky moc za hodně štěstí v Liberci. Díky.